Čau lidi, tady Snake, je tu se mnou Volis. No zdar lidi. A teď budeme hrát Magic Gathering Duels of the Planeswalkers 2013. No, za tohleto video může tento maník s tímto komentářem, který vidíte teď na obrazovce. Takže pokud se vám to video nebude líbit, tak musíte si jít stěžovat k němu, ne nám. Tak. No, hrajeme Magic 2013, jelikož Volis nemá Magic 2014. A budeme hrát herní mod Plane Chase. Když jsem ještě nenatáčel, tak jsem myslel, že to bude dobrý příležitost na to natočit. Tak Plane Chase, herní mod pro 2-4 hráče. Vším proti všem. Budeme hrát proti botům, jenom proti Jevi a Odrikovi. O, já mám Chaseovo mudrý balíček Dream Puppets. Volis, co máš, Volisy? Já mám Lilianin Obedient Dead. Což frér. No, v podstatě tady budu vysvětlovat, jak vlastně funguje průběh hry. Tak, můžem? Jo, máš tam rady, mě. Dobře, dobře, nezabíjí mě. Tak. Měl říkat. Je, já jsem to půjde dostal pěkně. Dostal, no nic, já to nechám. No já taky. On bude srdne. On krásný. Tak to funguje. Čtyři hráči, všichni proti všem, kdo to tě chtějí. Já začínám to výborný, můžu vysvětlovat. Prostřed hry je speciální planérní balíček, kde jsou karty s planama. S letadlama. Který ovlivňují celý bojiště různě. Třeba tu máme Astral Arenu. Kulbahn. To způsobuje, že může jenom jedna kreatura útočit a jedna kreatura jenom blokovat. Pak tu máme epickou kostku, kterou můžu hodit a po to, co hodím, tak buď se nic nestane, nebo změním tady tu planár kartu, nebo aktivuji schopnost, která je označena tady tím epickým symbolem. A to momentálně, když by se ten symbol podařilo hodit, tak způsobí to, že ta Astral Arena dá nejpoškodnějším kreaturám. Tak ale land. Ho dostojí manu, první odstojí 0 many a každý další odstojí plus 1 manu. Tak a hodil symbol, který mění ty plainy, tak teď jsme bohužel bez činu. Letadla. Přesně letadla. Jsme letadlochodci. To je ten plain způsobí, že již kreatura jde na bojiště, to se double strike a hejs do konce kola. A když hodím epický symbol, tak můžu exilnout netokenovou kreaturu, co ovládám, a pak ji dát zpátky na bojiště pod mým kontrolou. Teď prostě do zpátky na bojiště dostane ten double strike a haste. Tak já buď můžu zahrát... OP. Zahrát to, co zahraju. Abych mohl chodit ještě jednou kostkou. Zahrál jsem Jisova Fantasma, lítací maník jednička. Má plus 4-4, když má nějaký nepřítel v graveyardu 10 nebo víc karet. Což nemá, takže jedna jednička. Ale mám haste a double strike díky tomu plainu. Tak můžu vybrat nějakou zautočím. Já půjdu na Jevu. Tak jako všech někteří víte. Ona a její Taunting Elfy mi způsobili noční mury. V minulosti velké problémy. No, šílený. Tak zautočíme na ní, já si ji zbavím. To byl její hlavní cíl. Lepší to se zaměřovat na ty hráče, kteří jsou na tom nejlíp. Jakože to všichni proti všem, no a... Mám tato schopnost. Co, že nemáš kreaturu, jak jim to k ničemu. Tak mění... letadlo. To co to je? Katakomby, ukáž. Všichni kreatury... Nehraj... Jo. Všichni kreatury jsou černý, mají dead touch, wow. Takže vidím epický symbol. Tak kreatury, co ovládám, dostanu plus 1-0 a first strike do konce kola. Pěkný. Taky vám jenom hodila land. Co Volis, černý land? Co hodím kostkou? Hoď. Mám velký prd. hodím to ještě jednou, protože nic jiného nemůžu hrát pro zadní. Tady je výhoda i pro lidi jako já, který mají vždycky plnou landů a žádný karty, že můžu ty landy používat na ty hody kostkou, ovlivňovat tu hru.
buď se mě náhodně jako kostka. Kostka. To je sranda. Tak dám druhý land. Druhý land. A co zahrajem? Dám tady Artifact Howling Mine. Howling Mine způsobí, že na začátku každého hráče kola, když ten Howling Mine otepnutý, tak z toho hráče veme další kartu. Že vlastně tady budeme všichni dostávat dvě karty místo jedný za kolo, což... Což je to dobrý. Už vlastně pomáhá všem, nejen mě. Hodně kostkou, protože můžu. A je vám má dvojnásobnou šanci dostat Daunting Alpha. Fuck you. Tak, Jason Vlečí se zaměřuje na to, vyhrát na to, že vyprázdní balíček protivníka, takže to, že získá dvě karty za kolo, tomu nepomáhá. Zrovně já utočím na Evu. Z předem změněných důvodů. Tak od Drake. That's racist. Nejsem racist, má kreatura černá. Já, bo já jsou černý. Ty nemáš žádnou kreaturu. Tak od Drake zahrál Master Decoy, jeden dvojkovej člověk soldier, voják. A za jednu milu manu a tepnutí může tepnout jinou kreaturu. Je ve hře, ježiš, Archer, co má Reach a Dead Touch. Je, dobrý proti lítací maníku. Takže, je Val... Toto. No, počkej, nechoď mluvit tebe, že hraješ. Co to hraješ pěkně? Měl. Jo, no. Ten prsten, který mi dává... to takhle, když pod tam házím kreaturu, tak stojí o jednu méně tý many. Je to medailon. Medailon, jo. Ne, to je přesně dosadal, jo. Ne. Pojďím se. Ten. Hed. Šutr, hed šutr. Tak, vidíme plane. Že si letadlem. Tak co dělá, to je ten Akum Zendikaru. Hráči můžou hrát enchantmenty karty, jako kdyby měli flash, takže kdykoliv, jako instanty. Když vidíme special symbol, tak můžete čít kreaturu, která není enchantmenta, že která nemá auru. Tohle je... Jako flash volku. To je, co jsem chtěl vzít, teda vzít, co jsem chtěl říct předtím. Nevím. Že Eva zahrála toho Archera, přesně dva jednička, co má Reach a Dead Touch, no aby mohla bloknout tu moji lítací na jedničku schválně. Tak jenom další land. To je chytrý. Jenom. Tak já hraju tady Mind Sculpt, což dá nepřítel sedm vrchních karet z balíčku do Grivernu. Říkám prostě proti Evě. Navíc teď má podobně i nejvznější kreaturu, jakož má Dead Touch a Reach. Tak, můžu jít hrát. Hodíme kostkou. Šutrem. Tak, můžeš říkat trochu ani enchantmenta, to jsou všechny. Tak je... na se vím, kterou zničí. Přesně tak. Tak. Vidíme ještě jednou, třeba jsem povedl, že i od Rickovo maníka, tak ne. That's racist. Shut up. To měníme plane. Urzhova. Ravnika. Orzhova v ravnice, co dělá. Tak když půjdeme pryč Orzhovi, tak každý, jo tady... tak každý hráč si vrátí všechny kreatury z Grivadu na bojiště. To jsme hráli minulou hru a to potřeba brutální, že jsme to měli pozdě ve hře. No a když vidíme special symbol, tak... ten hráč, co dělá ten special symbol, může poslat do exilu kreaturu ze všech ostatních Grivadu, ostatních hráčů. Že ti může předjít nějaký blbým kreaturám, kdyby se pak placefokulo pristý o rozhovy. Například Taunting Elf. Přesně. Tak utočit. Půjde na Drake, má kreaturu. A nemůže mě bloknout. Jo, to máš vlastně lítače. No. No, sný. Ty víš. Třeba je Reach. Třeba je krumpáč. Teach. Tak hodí kartu. Šitrem. Tak to... Tak dobrý, že já ještě žádnou kreaturu ani jsem nehrál. Tak... Já prostě, ale taky měl žádnou kreaturu v Graveyardu, že taky mohl nic exilnout. Je mě něco zahodil, když tam má plnou kara díky mýmu Mindscope tu předtím. A samozřejmě Odrik mi odplatil facku. Podle mě Jivě zahodil ten, toho Archer. Páče to má v tom Grivadu, co koupíš. Jo. Tak Odrika zahrál Crusader of Odrik. A jo. Voják, člověk, který má život a sílu pro to, kolik má kreatur na bojiště. Teníme
Plain. A proč tam dostal ty kreatury jen tak? Dostala? No, protože se změnil plain a když se změní, tak všechny kreatury zbyly. Já jsem zapomněl, já jsi chytrý chlapi, co byste by dělal? Ne! Something else! Fuck you. Tak počkej, tak chvilku. A to se mění, nestíhám nic číst. Tak teď jsme Artepolis. Já už musím něco hrát. Tak když mě cupkne na Artepolis, nebo zařeknu našeho tahu, tak dostane tady ten tady ta karta Scroll Counter. A pak dostaneme život, protože má Scroll Counter, což je nice. A když máme sebou víc Scroll Counterů, tak se Planeswalkne pryč. A když hodíme epický symbol, tak dodáme counter na ten... Skrkám counter na ten plane a dostaneme karty pro to, kolik má těch counterů. Jsi zahrál? Byl tam beta, do dvojka. A když nebudeš to, tak vymeš do životy hráči, dáš o sobě. To je nice. Tam prostě mě to má zajímat, jo. Tam ten golfa. Vzpomínám, že když je, tam ty elfy utočí, jako musí boknout všechny kreatury, co můžou. Pak ta lesní elfy, když ho nabiješ tě, tak si může vzít land, jeba. Pak tam má to blbýho archera. A 4-5 Primordial Sage, Spirit. A když hraje kreaturu, to dostane kartu, tak si může vzít kartu. Pěkný. Tak, ty můžeš dát continue. Lisi. To je pod kontrolou. Tak, kdo jsem do karty, díky ho jménu. Já bys to mohl dokecat. O, jsem do kecat, jsi hodnej na mě. Zatím zazním úspěšně vždycky mám landy. Učil jsem se dvouma a furt dostám každý kol jeden land. Takže radost. Zahraju Font of Mythos asi artefakt, že který způsobí, že každý hráč si vytáhne další dvě karty. Když na řadě. To bychom získali 4 karty za kolo, což je komický podle mě. To ještě nedávej. To bych ještě nedával. To dám, když jsem ty prozradil, co mám, to musím dát prostě. Tam dám, ty sranda. Mě vadí ty jevy kreatury, má trochu moc. Proto sedíme kostkou. Tak nic. To běží plno karet. Já utočit... nebudu. Už potřebuji něčí graveyard, měl 10 nebo víc karet, to měl to fantasma 5-5-kovou. Tak odřekmění. Plane. Tak co hraje? To myslím, že jenom dva dneška, co má Vigilance of First Strike. Raid Doom Travelera, kde když umře, dostane jedné jinčku vylitacího Spirit Tokena. Ono to a... Díky, že furt bude číst jedný facky, co jsem mu dal minule. Vypadá to tak. Dick. Já, no, no. Teď mi dávám 4 karty za kolo, aby mě mít, by mě byl vděčný, jenom mě zabíjet. Co dá ten plane, prosím tě. No, letadla obvykle lítaj. Vole. Tak kreatury, který se mají otepnout untap stepu, se neotepnou, místo toho jsou 2 inchový country. Když hodí special symbol, tak ty kreatury může otepnout. Takže hodil special symbol a to teď byl k ničemu. Takže má smůl. No já to věděl, hej, mě nemají rádi. To tohle je rasistický, ty jo. To nebudu blokovat. Zatím. Okay. That's racist. Tady další lesní elfy, který jde další land. Tak už házuje karty, jak už má plno karet. Tak já tady musím taky něco zahrát, jak budu taky muset vyhrát. Já vím. Počkej, jsem chtěl zahrát tohle. Kdo zahraje? Už jsem mohl říct, co hraješ. Rippling. Rippling Bite.
aura, co dá kreatura minus si... jedna, jedna. A nemůže blokovat. A nemůže blokovat, jsem ty... snimul. To Archer, ať můžu útočit s tím svým Batmanem. Jsi frér. Je, jakož, a díky tomu je ten můj maník 5-5, ale už má v graveyardu 10. No, nemáš zač. Jsi hodný, ty. Tak hraj, ale... Je, tohle si to tam dám. To je oh, pěkný. Oh, fuck you. Tohle si to je pěkný. Děkuji. No, zvlášť se mnou, ty vole. Děkuji, že si to vezme kartu, tak dostane do poškození, no. Tak výborně, tebe... Ty vole, to jsou... To bude maso. No, zvlášť přesnou, že dám všem 4 karty za kolo, viď? To bude maso. Ty vole, to bude hodně rychlá. Ty do prdele. Dobře, fokus volis, ty vole. Cože? Fokus volis. To je na druhou, když jsi brutální s těma mýma věcma, ty jo. Já musím zahodit. K jednu kartu. No, tady to deset, není buš. Musí se nevrátí. No, výborně, to se ty I'm dying. Mám plán B možná. Don't even think about it. Jo, mám menší plán. Takže začnu landem. Tak to nemá cenu až tak moc plánovat, jelikož ty plány můžou vyměnit úplně všechno. Přemýšlím, jak to udělat, abych to bylo... Můžu, jak to udělám, všechno. Tak na tom. Sapphire Medallion, který mi zlepší modrý karty o jednu manu. Hodím si jednou kostkou. Vidíme plane. Fenomén nějaký. Wow. Zapomněl jsem zmínit, v tom bažu se i fenomén karty, který funguje jako instanty, že nějaký efekt a hned jdou pryč a do dalšího planeu. Ty karty mají občas epické efekty, jenže se nedá s tím přečíst. Tak všiml jsem si, že všechny tepnutý landy nám zmizely. To máš jen land jenom. A dva, no. Tam mě tam všichni lidi, co vybírají, máme tam karty. Prostě... Prostě... Tak tam ukazujou ty šipky všude možně, ty vole. Takže vůbec vám neřeknu, co se děje. Je, Volis přišel ten blbý enchantment. No, bohužel. To je škoda, ten je hodně dobrý. No, je teď své jsem přišel, to je taky škoda. Vole. Furnace Slayer, ne, a vůbec nevím, co se děje teď, fakt nevím. Musím diskartnout kartu, tak dej to, já se můžu diskartnout jednou. Jo, to je efekt to plainu. Že takovou toho to vyběrá hodnýho hráče, to musí zhodit kartu. Ale to Ghula nebo Gnula nebo jak to je, toho jsem zahodil už poprvý. A ty bude vracet, když zahraješ land, což je nice. O, taky, když ten hráč zahodí land, tak ztratí 3 životy. A když hodí special symbol, tak může zničit. Vidíš tu výjimku? Já to vidím, ale já s nic nedělám. Já jo. Tak seš boss. Ale musím se nejdřív zahrát. Tak seš boss. Nedělám nic, bohužel. Já jo, říkám, musím jenom první zahrát. Bude já dřív jeba než ty. Teda pokud nikdo nezmění plane, nebo to nějaký fenomén, který obrátí pořadí hráčů, jak se bude hrát. Hraje tam nějaký. Call to Arms, jo, tomu dva tokeny. Ne, vybírá mě. Musím zadit kartu. Když hodím lamb, ztratím 3 životy, to ještě teď fakt nechci. Zatím tady toho brokera. Co mám začít čít, co má za kreatury. To je fakt moc. Až se vymění plainy. Tak to je efekt, který nevím, co dělá ještě. Tak. Když to dá pošku z nich hráči. Poprvé za kolo, dostane nějaký counter. A když hodí epický symbol, tak kreatura dostane schopnost, že za tepnutí ta kreatura dá jedno poškození. A vidím, že ještě někdo pojevě.
Radši. Se nedivím. To má problém, že tam má tu 10-10, když jde na bojiště, tak už ničit až 3 nekratulí permanenty a za každý ten permanent, tak kde vedu, tak ten vlastně dostane citrkovýho slon tokena. Problém je, že má k tomu tu 4-4 primadoxe, který ji donutí, že každý kolo si musí vrát ty kratury do ruky. Takže si furt může vracet. Takže vracet do ruky, furt běhá dokola, furt tam bude všechno ničit právě, to je bullshit. No, proto říkám, že musím hrát, abych toho trochu vyzbytl. No, Odry využil pěkně ten schopnost toho plainu. To tam, bože, to je schopnost toho typnutí, žádný počkodní všem, žádný počkodní hráči a tím to jeho zbombardoval. No, podstatně za to counter na ty kreatury. Takže hustý. To hustý. Já nemám žádný land. Tak to asi nezahraju, hele. No to asi ne. To nezahraju určitě. A těma hra kostkou. Co hraje? To je na běžce 5 života. Kde příště ještě dostane tokena. Já to counternu. Counterspellem. Counterspell, counter nespell. Nečekaně. Taky vede Odrykovi. To je dobrá volba jako druhý nemi. Má to půl kreaturu, plus teď má ještě posíl těma counterma. A my co? No dostane counter ještě z toho plainu. Počkej, já mám moje kolo. Tak já tam chci hodit land, až můžu něco dělat. Chci ti vrátit ten gul do ruky zase. No, výborný, to je. Vždycku můžeš zahazovat dokole, věc, to není problém. Mars to. Posledný menu. To dolíš. Bude tak, jak máš na dolíš rodiči tolik karet z jeho její ruky. A potom musí zahodit. Takže jednu kartu zahodil, to si vybral, no. OK. A tak to přineš nic. Pokud máš 8 karet v ruce, že furt musíš zahodit. No ty máš to zahodit, tak je to dobrý. Když zautočíš s tím nítačem, taky můžeš sejmout tu jevu. Pokud se něco nezmění. No, proto jim načnu. Kjo? Abys to potom měl ještě jednodušší. No, sáš counter ještě díky tomu. Frajer. Tak jak můžu otočit a říkat counter nějaký pěkný. Tak. Tak kdy continue nebo? Jo. Já musím něco zahodit. Kdo to gulak, když si vrací do ruky? Jo, zahodím ho. Když zahraješ land. Ty landy potřebuju a já tady mám docela pěkný, no, potom instanty. Já taky jenom dva landy kouká, tam mám třetí land. Nemám pěkný instanty a ještě jednu pěknou kreaturu, který bych se nechtěl to. To taky docela dobrý karty, že mi jen právě že ty landy, takže taky už ten nemůžu nic hrát. Mám doslova nic. Tak hop. Nic. Continue? Tak bych mohl zabít Evu, ale pak nemám blokery proti Odrykovi a proti Volisovi. Tak bych zabil. Tady jde na to, jde Brutus. Zbytek nechám na blok, kdyby náhodou. Tak. Tak to bych měl vyhradit ze hry konečně. Tak, to by bylo. Ještě mám counter na mým fantasmovi. Má to důležitý, ten Odrik nemá. Nevím, nic tam nevidím. To je inquisitor, že má lifelink, akorát. A když umře, tak dostane jeden čký hlítací tokna. O, co to je? Ty vole. Tu 10-10, možná? Že má vigilance, sílu a život mám podle toho, kolik má kreaturu na bojišti. Au. Takže nebo ještě dostane dva spirity. Či utočí, všim utočí? Blokoval bych určitě. To říkej. Mám plán. Menší. Tak zabiju tohle. Zabiju tohle. Zahraju tohle. A vzorka vrátím do ruky tokena do ruky. Když už je token, tak zabiju. Zbytek bloknu, nevím co mám, no.
Protože... To právě to, no. Můžu mohl nechat právě na bloktu 5-5 a nezabít Jevu, nebo bohat jí zabít a co v prdeli já kvůli tomu. To bylo šito, že to všichni proti všem. Osmatý counter ještě. Z toho plainu. To dělat nebudu, protože teď by se spolně trošku naštval. Kdo můžeš to zabít jako v pohodě, no, tak to je jasný. No jako, já bych dal... Jenže pak bys byl sám proti tomu Udrykovi, který má tyto bullshit věci, ty máš jen dva landy. No já vím, ale bych musel... to tam nebudu dávat, to je hodně blbý. Nevím, o čem mluvíš, no, bohužel nevzít žírku. Neříkej to. Proti pro zahledný strategii. Přesně, to se nedělá, před 7 dny jsme spolu. Tak každý není v plejny. Možná to ty zabiješ všechny ty. Fenomén nějaký, který se nedá s tím přečíst. Zendikar. Zendikar, kaž. Kratory, co mají silu se mnou nebo větší, nemůžou útočit a blokovat, takže... To se hodí docela. To se hodí to na to 8-8 odrykové. A když hodíš special symbol, dostaneš bezbarvýho 7-7 Eldraziho, který má Annihilator 1. Což je pěkný. Takže to musím všechno blokovat, víš co, takže... Já vím, no. To nice. Ano, tak. Takhle chci. Mě klidně zabij. Já mám dva životy, mě budeš finishnout, kdy chceš. Ne, takhle. Nechám na blok. Takže to je nice, můžeš ještě jedným landem dát posedat na konci kola. No já vím, no. Ty můžeš posedat i proti tomu bloku, kdyby chtěl zabít. Výborně, lítače mi nechal, to jsem přesně chtěl. Ach, je slon. Odjevi. Ty jo, lítak, to jsem více méně sejmul, že to se mi taky docela povedlo. Myslím, že spíš finish neodrik. Ne finish neodrik, co je? Něco máš moc karet? Jo. Já tu mám krásný karty. Máš dva landy, no. Ale landy potřebuji, protože jich mám málo. Tak nezaď landy. Ne, počkej, já zahodně se do ghoula. Kdy tě? Dobrý, já se toho nevším totiž. Teď musím dělat něco, abych přežil. To znamená, že potřebuji blokery a hrozně rychle. Takže udělám tohle. Zahraju klona. A naklonuju si tu 6-6. Mám 4-6 kusní, ale mám tomu ještě ty dva tokeny, takže mám 4 kreatury na blok. Musím se přežít. Tak uvidíme se kostkou. Třeba dostanu special symbol a dostanu... Oh, ho dostanu. Tak mám že to musel svičku Eldrazi, he? Annihilator 1. Ten je dobrý. To je pěkný. Tak Annihilator 1 znamená, že se utočím na maníka, který maník musí obytovat permanent. Točit, blokovat. Kolik má kreatury? 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, ne. Ne, musím nechat na blok všechno, jinak nemůže finishnout. Takže nebudu točit, bohužel. Když bych strašně moc chtěl tu 6-6. Jsem otočil na tu jevu, no, vymstil se mi to. What the fuck? Já viděl, že to měl prázdný. Aha, já už vím proč. Ten fenomén předtím způsobí to, že každý prázdný hod je taky ten symbol. Takže házet kostku jak šílený. To fenomén jsem právě viděl, jestli, no, ale... Říkám, jestli právě nedají si jenom přečíst tomu takhle tomu ty playeru. Jo, utočí s tímhle. Já můžu blokat jenom s jedním. A můžu posílit na 3-3 a zabít něco, čím bych zabil, a 104-3, pokud... Teda pokud chceš blokovat, že jo. Nemusíš blokovat, víš? Já musím mu toho Vanguarda. Če? Jsem toho líta. Vlastně jestli to timer pokontinu, aby si tam stihl dát ty... No, to právě musím... Ty buffy. Hej, pohodě, mě to točí. Dobře, jako... Až continuous stop timery. A, pohodička, to dáš. Alfre. Tak, kde by volil jsem? Tak, zabijte kreatury.
No, hodně kostky. Můžu říkat odřek ty blbosti. Co to bylo za fenomen, ty vole. Myslím, že to potřebujeme spolupracovat víc než kdy jindy. Já jsem samozřejmě, že to odřek jsem byl. Doufám, že to nezměním, to. Já možná nápad. Jo, máš cítí len, což hodně. Gze. Mám taky nápad, ten nápad Landy. Nedal to Landy, to je škoda. Můžu to použít. Ještě nemám to Landy jaký. Co ta 10 desítka, to jo? Vigilance. Ale ne, že točíme lítačima, to bychom mohli počkej, může potom to jedno lítače, tu tvojí trojku určitě blokne. Jsem mu v pohodě, ale. To přežije, ale. Ty to točíš, že to blokne, zabiješ mu to lítače. Nebo to neblokne. Kolik máme dohromady s lítačima? 6, 7, 8... No je, 11. 11. Podme, že může bloknout jedno lítače. Co bíš? Ty vraždíš. No tak teď zabijem, si teda se také spolčíme pěkně, což já jsem pro, jakož on fakt je bullshit teď. Já tam ho ani myslím, no. To je zbytečný, ty blokne to 7-7, no, jako. No, to je to je úplně zbytečný. Tak já otočím. O, len. Stačí ti tam dát jednoho lítače a jednoho lítače. Já vím. Jednoho šestku, jiného máš to. Ještě akorát takovou jednu menší věc. Jak to uděláme? Navidět, no, continue. Určitě kusku nebudu házet, to bych zase něco neposral. Takže, no, špatný hráč. Fuck you. Whoop. 6, 7. Můžeme zabít. Tak. Teď se dáme duel. To jenom stačí tě dorazit, no. Tak proto udělám to remind control. A musí to odrazit, jo. Hodím kostkou. Teď si ho taky dáš. Ano, to další, jo. Teď jsem zabil tím, že jsme si mu tu jeho spirita a pak mě dobil tím metapírem. Což snad nemůžeš udělat. Už se plánu vyhrát tohle prostě jako. Když mám dvě karty, ty. Já jsem Jace a mám málo karet. Ty máš plnou, to máš v plnou ruku. Je, to je useless. Tak jo, no. Musel zhodnit tohle spirita, viď? Tak. Ty jsi pomohl, ty. Já vím. On... Což prdel? Což prdel ze mě? Ne. Fuck you. Posadl tu kostku. Ty vole. Jesus, man. Chci mi vysvětlit jednu věc. Prostě nezautočil. Prostě nezautočil. Nevím, bys to bloknul, ne? Čím? Lítačem? Jsi mi zabil jediný lítače, co jsem měl, takže šestka byla tepnutá po udrkovém útoku, s ním mohl zabít a vyhrát. Jo. Že jsem to říkal. Ach jo. Dík, no. Tak nehrál jsem to dlouho, víš co? Tak co děláme? Vidím jako kostku, nevím, co mám dělat. Já vím. Co dáme, tyjo? To asi jedno, co dáme. Tam kvacha.
stejně to jedno. Má ještě plný život, no. Hoďme kostkou. Continue. Protože to tady nebudu. Když bych s tím... se tepnu toho lítače, aby se mohl zabít. Znova. No a ty mý... Eldrazi, toho jsem osmička útočit nemůžu, velikož... k tomuhle plainu, kteří co mají sílu 7 nebo větší, nemůžu útočit. Že ty Eldrazi jsou zatím k ničemu, dokud nezadníme plane. Se tady postavíme oba armády těm Eldrazi, ne? Co je ten efekt? No, ten samý, jako vidíš nic. Jo, jasný. Což to Eldrazi, jo. Bude fenomen předtím to způsobuje. Proč to jdeš v single playeru, tak si budeš ty karty všechny v klidu přečíst, ale v tom multiplayeru právě to lítá za sebou, to nejde stopnout. Co to hraješ? Fumes Spitra. Už obytuješ náš minus jeden jedničkový counter na kreaturu. OK. Tak jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Tak dám Thought Scour, co ještě dá dvě vrchní karty z balíčku Big Riveru. Volis, ne Snake. Jo, dostal land. Hru tohle. Axie Manipulator. Co za mnou a tepnutí můžu tapnout artefakt, kreatur nebo land. Což není špatný. A budu dick a použiju schopnost tohohle Cephalid Brokera. To jsou tam sobě. Co karty? To jsou dvě karty, pak dvě karty mám zahodit. Tak co hodíme tohle a co zahodím ještě? Tak to uděláme. Hodíme kostkou. Tak. Kročujem. Já budu dramaticky zautočím. Puja. Continue. Tak, to použiju schopnost toho Ice Manipulatoru a teď ti toho netopír, abys mě něco byl. Teda pokud bys náhodou nedal nějakou kreaturu, co má lítání a haste, což by se jako černý balíček nemusel mít. Tak samozřejmě, můžeš kdykoliv hodit kostkou a změnit úplně všechno, no. Tak uvidíme. Leonin Spectre. Lítá. Když nebudeš, to musím zadit kartu. Je. Komprý barka, jdu co mám zahodit, teď, že ani nemůžu zaměřit, tak je to možný. Vysvětli mi to. Nevím. Ty buggy. Ty buggy. Nechat ti to zahodí náhodě, ale doufám, ti to zahodí lítače. Mám jenom jednu kartu v ruce, víš? Jenom, jasný. Mám to zahodit tu kartu, ne? Tak jo, ne. Nevím. Už hážeš kostkou? Jak mi se toho painu nedostane? Protože tady schromaždíme armády z Eldrazi, ty. Ok. Ty vole, je to až plate s Falknem, to bude masakr. To bude tom, to bude tom, kdo bude první hrát, ty. No a dostanu land, fuck this. Okej. Okay. Mám nějaký větší problém, ty máš dva lítače.
Jenom jednoho. A jako menší. Tak větší problém pro mě. Tak znám já zdrazit, ty mě zachrání. Ještě jedno, ještě. Ach jo. Známe dalšího? Ještě tam jedno. Výborně, fakt že. Ty vole, už mám 9 eldrazáků celkem. Ach jo. Jedno od tebe. Tak nic no, tak teda nebudu točit. Continue. Samozřejmě ti tepnu maníka, abys měl jenom jedno lítače, nebo chci mě zabít. Kámo, konec hry. Ne. Běžné poprvé. Fuck. Fuck! Ten čekal na landy. Jeee, yeah, co zdrama. Když jsi mi předtím to kapnul toho beta, tak jsem si to rozmyslel, jsem musel počkat, ale nevěděl jsem si právě to čistím a ze všema. Tak jsem si počkal. Ach jo. A dostal jsem toho spektra, takže to je... Nechceš mi nechat znovu žít? Ne, ne. Škoda, ty jo. To zkoná, tak to dramatický vítězství, víš co? No, tento to vítězství je ještě lepší, jelikož to je, když jsme dělal šanci, já jsem vlastně drtivě porazil, ty jo. Jsi strateg. Kamo, GG teda! Fuj, to bylo hnusný. Ty armáda Eldrazi tam čekala. To byla nějaká divná kostka, abys nechtěla plnit celkom pryč. To no, si tam čekali, ty jo. Eldrazi nezahráli chudáci. Čekali na bitvu, víš co, že už půjdou. Přesně. A nic toho, no, ale to bylo nádherný, jsem čekal na ty landy, jenom musel počítat. A nic, no, ty jo, říkám. A když jsi zautočil na mě s tím plně, tak bych byl asi v háji, no. Právě, že, jsem právě nemohl, jakož právě to zakazovat ten plane, byl by, no, no. Říkám GG, no. Dobrá hra. Já tak se toho, že toto je konec tronického plane chase epizody a se uvidíme zase příště. Mějte se dobře a čau. Čau.